Dnes se pojďme společně podívat na jednu velmi jednoduchou, nicméně užitečnou pomůcku manažerů, takzvaný Ishikawův diagram, nebo chcete-li diagram rybí kosti podle výsledného tvaru, pokud je dobře koncipován. Autorem je japonský profesor managementu Kaoru Ishikawa a rozšířil se během doby do managementu celosvětově. V podstatě jde o to, abychom hledali problém a jeho možné řešení ve formě následků a příčiny, které vedou k tomu, že ten problém vůbec vznikl. Pojďme se nyní podívat na postup tvorby tohoto diagramu. Nejprve definujeme následek, to znamená ten problém, který lze očekávat anebo existuje. K tomu hledáme hlavní příčinu, která ho způsobuje, a na základě jeho rozboru hledáme další příčiny. Opakujeme vše do vyčerpání všech možností a z jednotlivých příčin určíme příčiny nejvýznamnější. Například prostřednictvím paretovského ostření 80/20. No a na závěr provedeme nápravu vybraných příčin. K příčinám, které vytvářejí ty střední a malé kosti toho diagramu, patří například materiály, stroje a přístroje, metody, měření a kvantifikace výsledků, vlastní řízení, otázku zabezpečení lidských zdrojů a prostředí, ve kterém se nacházíme. Nyní tedy k jednotlivým oblastem. V oblasti materiálu jde o suroviny, zdroje, požadavek zabezpečení energie, otázka nákupu a zajištění polotovaru, druhu dodávek, dokumentů s tím souvisejících, outsourcovaných zdrojů a v neposlední řadě i informační a znalostní zdroje. V oblasti přístrojů a jejich zabezpečení, čili vlastní strojní zařízení, přístroje, výrobní linky, dopravníky, skladové manipulační prostředky a prostředky informačních a komunikačních technologií. U metod se potom soustředíme na vlastní technologické, výrobní a servisní procesy, postupy s nimi související, například i automatizace a ovládání jednotlivých procesů. Otázka měření a kvantifikace výsledků je potom o vytipování přístrojů a postupu pro získávání a následné vyhodnocování a na analýzu kvantitativních údajů, srovnávání s normami, standardy a jednotlivými předpisy. Otázka řízení procesu, managementu, je otázka vhodné organizační a řídící struktury a možná i požadavku na eventuální změnu, informační zabezpečení, otázka potřeb zákazníků, týmovou práci a v neposlední řadě i otázku financí, ať už jde o náklady, stanovení cen, zisky a podobně. V oblasti lidských zdrojů jde o získávání pracovníků, jejich kvalifikace a samozřejmě zvyšování úrovně kvalifikace, otázka odpovědnosti pro eventuální delegování, výcvik, školení a podobně. V oblasti environmentu potom je to otázka vlivu okolí, zejména ekologických požadavků a některé další nezařazené příčiny.